Čau, ahoj. Čest a sláva všem marveláckým fanouškům. Já vám děkuju, že jste opět klikli na moje video. Tentokrát je to unboxing a recenze v jednom. No to prostě je bomba. Já jsem si objednal starší čísla legendární kolekce Marvel figurek. A to proto, že ačkoliv jsem si říkal na stánku, jo, ten je dobrý, já ho vlastně do sbírky nepotřebuju. Ale dneska už vím, že potřebuju a že jsem zvědavý, jak to vypadá. Tak, jdeme na to. Takhle bych s tím asi házet neměl. Hned uvidíme, jestli jsem tím něco nepoškodil. No, i když myslím si, že Česká pošta s tím nezachází líp. By the way, Česká pošta mě dneska pěkně vytrolila. Oni sice přivezli po týdnu možná tuhletu objednávku. Ale vůbec nebyli schopni zazvonit. Jako to trošku nechápu, jo? Oni stejně se museli dojet. Stejně museli do schránky dát tyhle dva krásné polštářky, které vidíte za mnou. Nebo po vlaky teda. A stejně museli vypsat ten lísteček s tou dobírkou a vrazit ho do schránky. Proč rovnou nezazvonili na zvonek a nezjistili, jestli jsem doma? Byl jsem doma. Nicméně to nevadí. Prošel jsem se na poštu. A teď se jdu kouknout, jestli se mi to vyplatilo. Tak, vy už můžete vidět, že balíček je ochráněný aspoň novinama. A to je asi jakože faktura. Fajn. Tohle to se mi líbí. Než se vrhneme na figurky, tak se podíváme na toto, na tento časák, který jsme obdrželi zároveň s figurkama. Tady si prostě můžeme objednat komiksy, máme tam Simpsony, což jsou mimochodem super komiksy. Máme tam Garfielda, Shazama dokonce, paráda, prostě je to úplně super, takže to si potom určitě pročtu. A teď už k samotnému balíčku. No jo, hned na vrchu je přesně ten, který ho potřebuju jako prvního, protože to je číslo 19. A je to Sandman. Ha. Za chvilku ho uvidíme rozbalenýho. No a teď krásný číslo 20, Magneto. Vy vidíte tady, že za ním následuje číslo 21 a to je Ant-Man. Toho vidíte tamhle třeba pod tím podstavcem, nevím, jestli ho teda úplně vidíte, ale je nepodstatný, protože toho už máme dávno ohodnocenýho. Což znamená, že já jsem musel ten svůj pořadač časopisů trošičku přeorganizovat. Vydal jsem z něj čísla 22, 24 i tu 21. A to proto, že k ním dodám tyhle ty dvě. Takže pak jako Nikča, protože já sám jsem na to totálně nezručnej, tak mi to bude muset trošičku přerovnat, narvat do toho těch pořadačů. Ono to totiž není vůbec jednoduchý, jako nemyslete si, jo? No a tenhle ten celý se bude muset kompletně překopat, protože vlastně tady to začíná číslem 25, což nebude možný. Bude to muset začínat číslem 22, pak 24, no ale pokud náhodou se ještě rozhodnu, že bych si pořídil i Jean Greyovou, tak to je hned číslo 23. Taky už je to teda, jak vidíte, starší figurka. Ovšem mě na začátku už nezaujala, ale teďko zatím jsem na tom nebyl v kině, jo, setkávám se bohužel se špatnými recenzemi, ale ty trailery a to všecko, jak je to nabombený, tak to mě prostě hrozně láká jít na X-Men Dark Phoenix. A to je právě o Jean Greyový, takže pokud se mi ten film bude líbit, až ho uvidím, tak si tu figurku ještě dopořídím. A pak vám ji samozřejmě udělám tady v recenzi. Číslo 19. Jako vždycky začneme časopisem. Časopis Sandmana je naprosto luxusní, má fakt dokonalou tu titulní stránku. Je skoro ne až jako komiksově, ale tak jako animovaně udělaný, prostě vypadá to fakt dobře.
Podíváme se dovnitř William Baker neboli Flint Marko. Okay. Podíváme se na jeho plakát. Jasně, očekával jsem Spidermana, je tam Hulk a ne, není to pěkný plakát a prostě to vždycky mě zarazí, že ten plakát není uprostřed, abyste si ho mohli třeba vytrhnout pro ty lepší fanoušky, ale až o stránku dál, čili to prostě není možný vytrhnout. No, hrozná sranda. No a teď už jdeme na samotnou figurku. Radši s ním budu zacházet opatrně, protože si myslím, že by se dal dost jednoduše zlomit, minimálně tady ta krychlička, možná i ta ruka, ale vypadá fakt moc dobře. No, jakoby kolena a takový ten postoj má trošičku divně udělaný, což už vidíte v detailu, ale jinak vypadá fakt dobře, ve obličeji je docela dobře udělaný, to oblečení má prostě fakt vystylovaný i vlastně tak, jak byl třeba ve filmu, což se mi dost líbí. No a detaily toho písku jsou poměrně zajímavý. Já si myslím, že tahle figurka určitě patří do mý sbírky, já jsem rád, že ji mám. Sandmana jsem opatrně dopravil zpátky do jeho krabičky, hodím ho k časáku a jdeme na Magneta. Vy už vidíte, že se jedná o číslo 20. A já musím říct, že titulka časopisu není tak hezká jako třeba u Sandmana, jo, nebo tamhle i Antmana. Zkrátka, nic moc. Tak se podíváme dovnitř. Jo, pecka, tady píšou i o ostatních X-menech, což je parádní. Tady je například Scarlet Witch, což je mimochodem dcera Magneta, stejně tak jako Quicksilver. Jsem zvědavý, jestli tyhle dvě figurky budou vycházet právě v této kolekci, legendární kolekce Marvel figurek. Viděl jsem Scarlet Witch jako ze zahraničí a není to úplně nic moc, je to přesně takováhle komiksová, ale Quicksilvera jsem tam neviděl. Ovšem plakát. Plakát je takový nejčistší asi ze všech, co jsem zatím v této kolekci viděl, v těchto časácích. A je poměrně povedený, akorát Magneto, který je vlastně hlavní figura tohohle časopisu, tak je tam zezadu a ještě blbě vidět. No a tak. A tady teda už se ani nemusíme koukat, že číslo 21 je Ant-Man, toho jsem vám už hodnotil, takže si ho najdete v mých starších recenzích. Tak, Magneta házíme sem a jdeme na figurku. Ten mě víceméně asi nepřekvapí, protože už jsem ho viděl i na stáncích, jak jsem na začátku říkal, že už jsem si ho málem koupil, ale když se na něj podívám, ve obličeji není tak dokonale udělaný, podívejte se i vy v detailu, ať můžeme společně hodnotit. Nicméně barevně je zajímavý, vlastně je zajímavý, jak drží ten plášť a přitom ho nedrží. Ale jo, pod helmou mu prokukují, pod helmou mu koukají bílý vlasy, z čehož se dá usuzovat, že je to ten starší Magneto, což znamená Sir Ian McKellen, který mi mimochodem pořád nepřišel jako autogram, a to už jsem o něj psal dvakrát, přímo jemu. Asi mi není souzený. Ale myslím si, že je to teda právě ten jako starší, nebo respektive starší verze Magneta, zatímco my teďko ve filmech, jako je X-Men Dark Phoenix, vidíme mladšího Magneta. No a jako figurka je poměrně hezký. Myslím si, že jo, že zkousnu, že ten obličej nemá úplně dodělaný a přijmu ho do své sbírky, tak jak jsem ho chtěl přijmout už tenkrát. Takže vítej. Jo. Rád tě vidím. Ty mě nevíš, pač nemáš oči. Ne, fakt jako. Unboxing máme za sebou. A teď k jedný z nejnovějších figurek. Aktuálně vyšel vlastně už minulý týden Cyclops. Já jsem si ho samozřejmě koupil, protože po úspěchu Storm jsem si řekl, že by měla se řada X-Menů v mý sbírce naplňovat. Máme tam Wolverina, máme tam vlastně Deadpoola, což je víceméně taky X-Men. Máme tam tu Storm a teď už i Cyclopse. Dost možná jsem na někoho zapomněl, mě to nevadí, protože teď se soustředíme právě na tohle. Vidíte ho v detailu? A musím říct, že je opravdu povedený. Mně se líbí ta jeho zlatá barva spojená s tou modrou. Jeho postoj, to jak vlastně on si drží ty brejle. Ve obličeji je vlastně dobře udělaný, tam je to jenom o tom, jak on se tváří.
taky má dobře udělaný ty svaly. Ze zadu teda nic moc, ale o to my tady nejsme, my hodnotíme pozadí u ženských, že jo? Tu jsme tady teda bohužel dneska žádnou neměli, ale příště třeba, jo? Takže myslím si, že Cyclops určitě povedená figurka. Prosím, nezabíjejte mě, teď jsem to prohodil. Tady vám ještě ukážu časopis. A dost možná jsem to prohodil záměrně, protože na něm si ukážeme, byť teda na titulku si můžete udělat svůj vlastní názor, ukážeme si i plakát, který stále není uprostřed, ale teď moment. A zase o stránku dál nebo dvě. Jo, nic moc. Ale tohle bude legendární. Příští číslo a v příští recenzi vy uvidíte Winter Soldiera, protože ten, ať bude vypadat jak chce, tak v mý sbírce nebude chybět, protože Winter Soldiera, Buckyho Barnese, neboli i White Wolfa, jak už teď vlastně se mu říká, protože teď už to není Winter Soldier, tak, což mimochodem vytušíte z Black Panthera, a pak dalších a dalších Avengers filmů. Winter Soldier je prostě moje oblíbená postava a já ho potřebuju ve sbírce. Tak to by bylo všechno pro tuhletu recenzi i s unboxingem. Já doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, tak dejte like, odběr a určitě vám nesmí uniknout další recenze a taky další video, teďko třeba chystám video z Německa. Takže se na to těšte, můžete se na to podívat, pak budou určitě nějaký hrady, zámky. By the way, pro vás, co sledujete moje videa s figurkama, jako třeba tohle, že jo, tak budu mít takový menší překvapení. Jo, budeme se bavit o figurce, která se tady v Česku nedá sehnat. A já jsem ji sehnal. Jaká to bude? To vám řeknu příště. Ne, bude to!